Je to rokový tábor, koná se letos po druhý. Ten tábor nás napadlo dělat už asi možná před 5-6 lety. Loni jsme se do toho obuli jako víc. Podařilo se mi oslovit kluky z doprovodné kapely Evy Farné, jestli by přijali místo jakoby lektoru na takovém táboře. Takže se nám to podařilo, tábor proběhl, řekl bych, že hodně úspěšně. O čem svědčí už jenom to, že v podstatě 2/3 dětí tady máme zase. Sestava těch lektorů zůstala taky stejná, takže se znají a myslím si, že to probíhá ku prospěchu a k radosti všech. Tak já si myslím, že atraktivní už jenom jsou ti samotní lektoři. Kromě toho, že hrajou s Evou, tak jsou to výborní muzikanti a troufnu si říct, že i výborní pedagogové. Oni prostě vždycky přijedou naprosto připravení pomocí výpočetní techniky, jim tady dokážou jasně co ukázat, že prostě oni hrajou a to, co hrajou, se jim na notebooku zobrazuje v notách, a nebo opačně, že prostě přinesou skladbu, která se jim ukáže v notách. Prostě přistupují k tomu maximálně zodpovědně. Máme tady letos třeba novinku, že bude zítra workshop Honzy Kirka Běhunka, což je jeden z nejlepších kytaristů vůbec od nás, který vyniká jednak rychlostí, technikou hry a technikou i jako co se týče různých těch šlapek a efektů. Takže kromě toho učení jako takového si myslím, že tady spousta zajímavých věcí a hlavně výborná parta. To musím zaklepat, že teda ať loni nebo i letos se tady sešli docela fajn mladí lidi. My tady máme děti od Uherského Brodu, od Zlína, Veselí na Lužnici, Ústí nad Orlicí, z Prahy. Máme tady jednoho Američana, který je vlastně, jeho maminka je původem Češka. Máme tady vlastně děti z celé republiky, protože bych řekl, že se můžu pochlubit, že náš tábor je takovým unikátem republikovým. Pokud vím, tak ještě probíhá jeden podobný. Tenhle tábor může přinést určitě spoustu srandy. Hodně srandy se tady zažije. A jinak vlastně rozhodně nějaké vědomosti v hraní a prostě zlepšení techniky. A hlavně mají tu možnost zahrát si prostě v kapele pod odborným vedením. Workshop probíhá tak, že vlastně vyučujeme celý den. Každý si vždycky vezme jakoby svoji skupinu hudebníků mladých. Je to rozdělené na bubeníky, baskytaristy, kytaristy a klavíristy. A tak někteří tady vlastně jsou zase jako i z Loňska, ale řekl bych, že celkově vlastně úroveň jakoby těch lidí, kteří sem přišli, vyšší než jako než loni. Není tady tolik úplných začátečníků jako loni právě. Mně se to hrozně líbí, strašně moc, je to tu fakt pěkné a já jsem spokojená, protože je to jak kdyby moje, to, co mě baví, tady můžu dělat, takže já jsem spokojená maximálně. Tak pro mě je to dobré, že jsou tady většinou kluci, takže je to takové dobré. Já mám nejradši takové ty hřvavé písničky a metal poslouchám nejvíc, ale ani reggae není špatné, ale punk taky není špatný. Jo, je to tady super. No, já mám strýčka, který tady bydlí, tak on jenom byl na internetu a našel něco takového, tak mi to jenom poslal. A já jsem měl za to zájem, tak jsem rozmyslel, že přijdu. Myslím, že minulý ročník byl víc jako taková zkouška, takže to bylo poprvé, co ten tábor se konal, ale báječný tábor. Mí dojmy z tábora. Já jsem tady sice jenom 2 dny, poněvadž jsem přijela za svojí kapelou, která tady vyučuje, respektive můj klávesák a můj kytarista. A celá tato parta, co tady učí, je moje bývalá kapela vlastně. S těma klukama všema jsem hrála. A přijela jsem se tady za nima podívat, poněvadž jsem to slíbila už minule a nepodařilo se to. A jsou tady strašně milí děti, respektive děti, mládež. A strašně mi to překvapilo, milé. A je tady hrozně hezky a je to takový pohodový a jsem strašně ráda, že tady můžu být. Co by měl mít mladý hudebník? Tak myslím si, že určitě v jistém smyslu talent, který, bez kterého to podle mě teda nejde. Dále by měl jít za svým cílem, což je asi trošku klišé, ale je to tak. A nebát se různých, už přichází nějaký výzvy, tak se toho nebát a jít do toho.
A můžu třeba vysvětlit ten rohlík, abych jako nevypadal jako úplnej blbec prostě, tak mám tady rohlík, protože jsem běžel dolů pro rohlík, abyste mě odchytli, protože teďka sedu sázet s naším klávesákem o to, že tenhle rohlík nesní za minutu. On říká, že to sní. 3, 2, 1, start! Už nejde!